Kučerová, Marian Petružila, Tomáš Liška, David Manštov, Tomáš Hoda. A naše bluzové šapito rozebře svojí bránu ještě víc, protože kluci nejenom, že se přišli usmát, ale zahrajeme tady společně dneska večer, takže tam dejte mi ruku. Tak si ti utočil si mikrofon, máš špatný. To je ten správný. Je to ten správný. Ano.